Dobrý den, vítám vás u sledování posledního letošního magazínu o cestování, který začneme tradičními řemesly. Přehlídku řezbářských stylů, námětů a přístupů, ale nejenom jich, nabízí ke shlédnutí Vsetínská galerie na Staré Radnici. Až do 20. ledna si můžete prohlédnout krásné betlémy nebo podmalovávané obrazy na skle, ale i mnoho dalšího. Valašsko kolem nás, tak se jmenuje výstava výtvarného sdružení Urgatina, která je aktuálně k vidění ve Vsetínské galerii na Staré Radnici. Instalace představuje práce řezbářů, sochařů a výtvarníků spolku. Je tady zhruba 80 děl prací a je to od 23 autorů. Jsou tady jak betlémy, tak tedy i ostatní práce řezbářů, jak tedy reliefy, i moderní věci lidové s lidovým námětem, takže si vybere snad každý, jako každého to zaujme. Výtvarný spolek Urgatina, který v regionu působí už více jak 30 let, založil výtvarník Miroslav Svozil. Mezi jeho členy patří například Jana Dočkalová-Kobzáňová, Zdeněk Matyáš, Martin Gaja, Petr Stoklasa nebo Marie Mikulcová. Určitě přijímají ještě členy, mají teďka zhruba 30 členů, jak tedy řezbáře, tak i tedy ostatní umělce výtvarníky, ale převažuje teda ta část řezbářů nebo řezbářská. Členkou byla i Karla Dorotíková, řezbářka, která žila ve Velkých Karlovicích, ta byla letos zemřela. S paní Dorotíkovou za jejího života natáčel štáb naší televize a zachytil tuto výjimečnou osobnost při její milované řezbařině. V galerii Stará Radnice jsou k vidění kromě řezbářských prací také podmalovávané obrazy na skle paní Jany Dočkalové-Kobzáňové. Výstava výtvarného spolku Urgatina bude k vidění do 20. ledna. Také na jihu Čech už se lyžuje. U Jihočeského moře se můžete vydat na sjezdovky ski areálu Lipno, který tradičně chystá spoustu zábavy na sněhu pro rodiny s dětmi. Lyžaři vyrazili na svahy hned první den sezóny v polovině prosince. Ski areál Lipno zahájil lyžařskou sezónu 15. prosince se 70 cm sněhu a teplotami pod nulou. Lepší podmínky si tady nemohli přát. V současné době funguje sjezdovka jezerní, sjezdovka dámská, sjezdovka lyžáka Foxe, sjezdovka spojovací a lyžařské výukové hřiště Fox Park s pojízdnými koberci. Lyžaři mohou využívat všechny tři lanovky, které tu máme. V současné době probíhá zasněžování. Ski areálu si od rána mohli užít speciální nabídku. Odbornou přípravu lyží, ukázky lyžařské školy, pohádku s lyžákem Foxem nebo závody o ceny. A netrpělivých lyžařů přijelo hned první den spoustu. Jsme z Českých Budějovic. Vzali jste celou rodinu kompletně? My jezdíme vždycky celá rodina. A na co se děti nejvíc těší, kromě lyžování? Na řízek s hranolkama. Měli jsme připraveno už asi 14 dní a čekali jsme, až napadne sníh. Co se ti nejvíc na Lipně tady líbí? Asi ta sjezdovka. A už jsi tady sjel úplně všechny ty sjezdovky, nebo jezdíš jenom tuhle jezerní? Já už jsem sjel všechny. Jo, sjeli jsme celý kopec. No a jak to šlo? Dobrý. Popolední se na jezerní sjezdovce objevily rolby spolu s instruktory lyžařské školy a ceremoniál k zahájení sezony mohl začít. Hned první den začala fungovat chata u Yetiho. Lyžaře vítalo nejen tradiční občerstvení, ale i nový design. Největší část investic do letošní sezony dali na zkvalitnění našich gastroprovozů, restaurací. Restaurace u Yetiho, velmi oblíbená, prošla zásadní rekonstrukcí. Ta rekonstrukce vypadá nádherně. Restaurace u Energa, ta v současné době vrcholí dokončovací práce a měli bychom ji otevřít příští víkend. Zaměstnanci ski areálu zažili díky nedávné oblevě hned několik opravdu intenzivních dní při přípravě optimálních podmínek na sjezdovkách. A jejich práce teď rozhodně nekončí. Chtěli by co nejdříve nachystat ještě další tratě. To zase záleží na počasí. Když budou opravdu mrazy, který vlastně teďka hlásí nějakých minus 10 stupňů, takže se budeme snažit co nejrychleji zasněžit, aby jsme mohli otevřít opravdu další kilometry sjezdovek. Ski areál připravuje pro své návštěvníky co nejvíc zábavných prvků a letos by tady mohl nejvíc lákat tunel. Je to taková naše první zkouška, hlavně tam musíme nasněžit strašně moc sněhu, protože vlastně to chceme překryt, měla by přesto přejet i rolba, takže tam vlastně zase záleží na tom mrazu, jak to tam bude.
a těšíme se na takovou tu naši novinku. O novinkách ve ski areálu se určitě dozvíte v dalších vydáních Lipnožurnálu. Cisterciácký klášter ve Vyšším Brodě už opět zdobí opravená oranžerie. Tuhle půvabnou stavbu zachránili doslova na poslední chvíli. Silně poničená stavba, její dřevěná část a opěrná zeď nad rybníkem hrozila před několika lety sesuvem. Nad klášterním rybníkem ve Vyšším Brodě už opět můžete pozorovat v plné kráse rekonstruovanou budovu oranžerie, kterou se podařilo dokončit v závěru roku. Jako poslední se na začátku prosince osazovala okna a dveře. S kamerou jsme mohli nahlédnout do interiéru. Prakticky každý trám byl nahnilý, takže bylo to už v havarijním stavu, celá stropní konstrukce, takže museli jsme všechny trámy nastavit. Bednění stropu se prakticky nedochovalo, jenom část jsme tam umístili. Takže ta devastace na tom stropě je velmi jako vidět. Tesaři tady měli opravdu hodně práce, ale pro materiál to neměli daleko. Tady u té akce jsme si to pohlídali, takže veškeré řezivo stavební i ty trámy jsou už našich lesů. Připravili jsme se na to včas, takže je to taky tak jako takový bombónek, že jsme to nekupovali, je to z klášterního dřeva. Vzhledem k tomu, že se nedochovaly žádné detailní fotografie ani popisy oranžerie, museli tu hledat například optimální řešení čelního zasklení. Drželi jsme se v jiných oranžerií, kde to zasklení v tomto stylu se dělá, takže jsme vycházeli vlastně z jakési tradice. No a náročné to bylo, protože jenom to sklo se takhle běžně nevyrábí, takže jsme si to museli na zakázku nechat vyrobit. No a pak samozřejmě i ten tvar těch tabulek, taky musela nám to firma připravit, takže to nám dalo dost zabrat, to zasklení. Oranžerie je tak opět ozdobou celého klášterního komplexu. Samozřejmě jsme rádi, že se nám podařilo dokončit ta oranžerie, která je už nově postavená v podstatě v původním klasicistickém slohu a máme různé záměry, tak uvidíme, buď to tam bude muzeum, anebo to bude sloužit zase tomu původnímu účelu, takzvaná zimní zahrada, která bude vytápěná, kde se budou citrusové plody pěstovat. Celá rekonstrukce oranžerie trvala 3 roky. Finance na ní získal cisterciácký klášter, především z dotací Ministerstva kultury. Uherské Hradiště odhalilo úsek starobylých městských hradeb mezi ulicemi Hradební a Kolárova. Stavební úpravy trvaly bezmála 3/4 roku, ale výsledek stojí za to, jak se přesvědčíte v našem následujícím příspěvku. Významný doklad historie opevnění města, které přímo navazuje na přilehlý bastion, je nyní přístupné veřejnosti. K vidění je například část původního zdiva vodního příkopu, které bylo nalezeno pod úrovní terénu. Pro potřeby stanovení přesné technologie opravy, odvlhčení a odvodnění hradebního zdiva byly po obou stranách stavby vykopány sondy. To, že vnější líc kamenného barokního opevnění měl tak precizní podobu, se až do doby nálezu vůbec nevědělo. Došlo tady takovému hlubokému zahloubení, vytvoření takového prostoru, který umožňuje lidem samozřejmě zde trávit volný čas, protože se zde dá odpočívat, ale zároveň jsou v těsné styku s tou historií. Při stavebních úpravách byla odstraněna novodobá cihlová nadezdívka, která byla na barokních hradbách postavena zřejmě v době, kdy na místě současného klubu kultury stával městský pivovar. Došlo i k ošetření původních kamenů. Práce zahrnovaly také úpravy dešťové kanalizace, veřejného osvětlení a zpevněných ploch. Zejména při tom zahloubení dělala problémy spodní voda. Museli jsme se vypořádat s tím nejenom v průběhu celého roku, ale třeba i při přívalových deštích, jak tu vodu odvést. To samozřejmě celou akci zdražovalo. Já si myslím, že ten výsledek je velmi, velmi zdařilý a že to obyvatelé našeho města ocení. Obnova části městských hradeb začala letos v dubnu a trvala až do listopadu. Úpravy přišly na téměř 8 milionů korun. Necelé 2 miliony pokryje příspěvek z Ministerstva kultury. Z městských hradeb se naposledy opravovala Matyášova brána, a to v roce 2010. 14. prosince uplynulo 100 let od světové premiéry triptychu slavného italského skladatele Giacomo Pucciniho. Soubor 3 jednoaktových oper vůbec poprvé kompletně uvádí Národní divadlo Moravskoslezské. Od 13. prosince je triptych k vidění v divadle Antonína Dvořáka.
Sestra Angelika, Plášť a Gianni Schicchi. To jsou tři jednoaktové opery a tři kontrastní podoby lásky i smrti. Italský skladatel Giacomo Puccini je spojil do jediného díla. Všechny najednou je ale diváci mohou vidět jen zřídka. Právě teď má tuto ojedinělou příležitost publikum v Ostravě. Národní divadlo Moravskoslezské uvedlo triptych v ostravské premiéře 13. prosince, téměř na den před od prvního newyorského uvedení před 100 lety. Na rozdíl od původní verze, která začíná operou Plášť, ostravský triptych otevírá drama nenaplněné mateřské lásky, ukryté v přísném klášterním řádu. Myslím si, že to výjimečné dílo už jenom tím, že zde nevystupuje mužský solista nebo mužský hlas, jsou pouze ženy, a tím se dostáváme do prostoru, dle mého názoru, jedna z nejkrásnějších oper vůbec. Celá ta kontinuita od začátku až do konce vrcholí neuvěřitelnou krásou, jak hudební, tak i textovou, a to téma celé je hrozně silné. Sestru Angeliku, která neunese žál nad smrtí svého dítěte, stvárňují v alternaci sopranistky Veronika Holbová a Linda Balová. Ta ji zpívala už v Německu a také ve Slovenském národním divadle. Právě v koprodukci s ním ostravská inscenace vznikla. Mňa ta rola samozřejmě oslovila hlavně kvůli tomu, že ta hudba, ale celkovo aj ta emocia je nádherná. Napriek tomu, teda, že nie som matka, tak to veľmi prežívam, a ja som vlastne kvôli tejto roli aj bývala rok v kláštore, že som normálne bývala medzi mníškami v konvente, aby som teda videla, ako to chodí. Je to veľmi svojím spôsobom náročné, ale také vďačné spievanie, lebo keď človek do toho vloží aj tú emóciu, tak to niekedy ide až že samo. V Ostravě, stejně jako loni v Bratislavě, triptych režíroval Roman Polák. Na scéně se v alternacích objeví nebývalý počet 74 solistů. Děj Pláště Puccini vystavil na půdorysu Milostného trojúhelníku, opět s tragickým koncem. V závěru pak autor svůj triptych odlehčil. Komedie Gianni Schicchi o chamtivosti a vypočítavosti v rodinném sporu o dědictví patří k nejhranějším komickým operám. Všechny tři jednoaktovky pak nesou typické rysy oper tohoto skladatele. Silné melodie i příběhy. Je pravda, že v té době, kdy Puccini vlastně přicházel s triptychem, tak ho kritici dost často trošku jakoby kritizovali za to, že to není žádný posun, že vlastně zůstává v té době, kdy on psal. Ale zaplať pánbůh za to, že zůstal v tom verismu, protože vlastně tento styl on vyšperkoval do maxima. Je to, ta hudba vás chytne za srdce, je to velice prokomponované a vlastně svým způsobem geniální a jedinečný. Na hradě v Malenovicích se uskutečnil slavnostní křest nové knihy. Ta nese název Hrady Zlínského kraje a přináší historii 40 středověkých staveb. Celkem 43 hradů a tvrzí Zlínského kraje, které vznikly v průběhu 13. až 15. století, představuje nová publikace Dalibora Janiše a Radima Vrly. Knihu Hrady Zlínského kraje slavnostně pokřtili zástupci kraje spolu s náměstkem Ministerstva kultury Vlastislavem Ourodou na hradě v Malenovicích. Nám je ctí, že jsme mohli alespoň morálně podpořit tuto knihu tím, že jsme ji zaštítili a že byla možnost účastnit se tohoto jejího vlastně uvedení v život. Autorský kolektiv je skutečně velice fundovaný, jsou to lidé, za kterými je dlouhá odborná práce, velice kvalitní. Knihu vydal spolek Přátel Hradu Lukova a Zlínský kraj spolu s obcemi, jejichž památky jsou v publikaci zastoupeny. Jsem rád, že Zlínský kraj položil základ ke vzniku této knihy, co se týče financování, ale potom, že mí spolupracovníci věnovali opravdu i se mnou spoustu času, energie, abychom z té knihy udělali společné komunitní dílo. Takže jsme objížděli majitele hradů, obce, abychom je vtáhli do té přípravy. Kniha, která se řadí mezi odborné, prezentuje nejen hrady, ale také zříceniny. Pracovní tým navštívil a probádal všech 43 lokalit, což bylo časově velmi náročné. Koncepce té knížky vznikla ještě za života Jirky Kohoutka, což byl inspirátor té knihy, který řekl, že ta jeho interesantní kniha, která vyšla v 95. roce, takže buď to vyjde znova, anebo se musí vydat něco úplně jiného, na nového, takže to se tak nějak stalo.
Inspirací k tomu bohužel bylo 10. výročí úmrtí tady tohoto našeho kamaráda a významného badatele. Celý tým, který se na knize podílel, tak vzdal hold zesnulému kolegovi. Výsledná publikace je vhodná nejen pro odborníky, ale také laiky a turisty, kteří se zajímají o historii. Doplněná je o spoustu fotografií a nákresů. A to je pro letošek vše, co jsme si pro vás s kolegy z celé České republiky v rámci regionální televize CZ připravili. Děkujeme vám za pozornost, přejeme šťastný nový rok a v lednu zase na viděnou.